No. Taková obyčejná sobota v Blackuli. Dětku, vole! Dětku! Jsi normální, vole, jsi měl lískáš, ty pičo. Ty vidíš, co dělá alkohol z lidma? Proto říkám, radši nepiju. Martinu hlavu došla. Kopni ho do hlavy. Hej, a taky věci tu. To jsou tady dobří, co? No. Ty kole, chceš tu hlavu taky zlomit? Dobře, dětku. Dobře, pojď do mě, Já chce. Pivo vylejte. Ty pičo. Budu varmovat. Jo. Úplně umáčku, vole. Dětku, co si dělá? To? Tak kerály. Ty pičo vylez pivo. To spotro. Dětku. To se ne. To je krytý peřinou, vole, to není fér. Pičo, tak kerály do holy. To si dělá? Co to bylo? To je taky jmenový. Dětku, to jsi potřeboval. V druhou ruku. No, je to zajímavé. No, Davide, to přišla tvoja chvíle. Přišla tvoja chvíle. Dětku, kurvo! Kurvo! Taková mě vole. Já jsem taková mě vůbec nedával, ale ty pičo. Tak jsme rádi, co ti nedával. Na to se pojď nedával, dětku. Jsme staří, bo. Měli dobře dobitý píčovky. Nechci tě užít. To říkáš, že když se stávám, že? Ne, to teď mě nerví. Ne, nervální, vole, vstaň. Já s tebou švihnu, jak budu chtět, vole. Já si s tebou švihnu, jak budu chtět. Já nechci dělit.